Hezký den, vážení přátelé. Zdravíme vás z webu www.životbezhranic.cz. Dnes jsme pro vás připravili nový vzdělávací program s názvem Škola Affiliate Marketingu. Vítejte v tomto pátém díle, kde si probereme propagaci vašeho unikátního affiliate odkazu prostřednictvím videopříspěvku, neboli takzvaný videomarketing. Videomarketing je skvělým doplněním propagace, protože lidé mohou nejen číst, ale mohou se na vás napojit skrze to, jak vypadáte, jaký máte hlas, jakou máte frekvenci a dikci svého projevu, jak se tváříte a jakou máte neverbální komunikaci tělem. Pokud vás více toto téma zajímá, klikněte níže pod tímto videem na odkaz a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.